Za nesmrtelností se hnala řada pirátů a námořníků, ale jen pár z nich se jí mohlo přiblížit. Juan Ponce de León byl pravděpodobně jedním z nich, a to díky prameni mládí. Kde se ale tento legendární pramen nachází a kdo všechno k němu zavítal a okusil ho? Po staletí byl pramen mládí opředen řadou legend, které se tradovaly po celém světě a první z nich dokonce už kolovaly tisíce let. I když se tyto příběhy v mnohem lišily, tak se měl obecně za pravdu, že voda z pramene zázračně léčí a dává tak tomu, kdo se napije, věčný život. Podle legend kmene Arawaků z Karibiku se ostrov s pramenem mládí jmenoval Biminy a nacházel se na severu Kuby. Ve skutečnosti však byl pramen součástí nezakresleného ostrova a nacházel se uprostřed mezi džunglemi v místě, kde voda tekla nahoru. Proč ten krám táhneme s sebou? Protože slzy by vyschly, potřebujeme čerstvé. Vstup do jeskyně není ale otevřen všem a pořád. V průchodu je zapotřebí mít u sebe dva speciální kalichy, na kterých je napsáno Aqua de Vida. Tato slova je také nutné nahlas říct, aby se průchod ve stropě jeskyně otevřel. Aqua de Vida v češtině znamená voda života a této vlastnosti vody si pravděpodobně i všimli v průběhu let lidé, protože okolo pramene postavili něco jako chrám. Ten ale během let zestárl a zůstaly z něj jenom části. I tak mělo celé místo ale magickou atmosféru a označeno bylo zvláštním symbolem, který se kromě u vstupu do jeskyně nacházel i na pár mapách. Jednou z takových map byla i Maokun mapa, která souvisela se Španělem Juanem Ponce de Leónem. Jablová černý ovce. Fakt zkažený vejce. Dobyvatel Juan Ponce de León žil v 16. století a pokusil se najít pramen mládí v roce 1513 během své cesty do Nového světa. O této cestě na Floridu se tradovala řada příběhů. Některé říkali, že Ponce de Leónovi se nepodařilo pramen mládí najít a zemřel při cestě za ním. Proslýchalo se ale také, že španělský dobyvatel byl úspěšný a pramen nalezl. V každém případě byla ale poloha tohoto místa zaznamenána v Maokun mapě. Ta jako jedna z mála uchovávala polohu ostrova a také ukazovala kalichy Kartagény, které byly k rituálu potřeba. Kromě nich se také žádný námořník neobešel bez selsmořské pany, které šlo podle mapy najít v zátoce Pien. Kromě mapy se ale další pokyny nacházely i v deníku z lodi Santiago, který obsahoval všechny detaily z cesty Ponce de Leona. Kdo je to? Veličenstvo. Chytil se do rybářské sítě, do sítě. Sire, vypráví historky o tom, že... Od doby, co se rozšířila informace o cestě Juana Ponce de Leona, se řada námořníků chtěla pokusit dostat k prameni. Po pár stoletích se o tomto místě dozvěděl i mladý Jack Sparrow od vzdáleného příbuzného Ponce de Leona, který se jmenoval Diego. I když se Jack zatím k prameni nevydal, tak ho myšlenka této cesty přitahovala. Na rozdíl od Jacka se ale za pramenem už pokusil vydat Hector Barbosa, který o prameni slyšel od námořníka, který o sobě tvrdil, že je Ponce de León. Barbosa věřil, že pramen by mohl zbavit prokletí jeho a prokletou posádku Černé perly, ale co už netušil, bylo, že mladý námořník si svou identitu vymyslel. K Hectorovi se ale informace o prameni nedostaly naposledy. O řadu let později měl v rukou Maokun mapu, která ho k němu měla dovést. K jeho smůle se ale o pohlohu ostrova zajímal i Jack a tak si musel kapitán Perly nechat zajít chuť. Sparrow. Jack se tak po válce proti pirátství vydal v malé loďce za pomoci Maokun mapy a svého kompasu hledat pramen mládí. Dostal se k němu opravdu blízko, ale nikdy neprošel vstupem do jeskyně a byl nucen se vrátit zpět. I tak ho ale myšlenka návštěvy tohoto mýtického místa nepustila a začalo se také tradovat, že ví polohu tohoto místa a někteří dokonce slyšeli i verzi příběhu, ve které Jack dokonce pramen navštívil. Pravý hon k prameni začal ale až o pár let později, a to v roce 1750. Moře vyplavilo starověkého námořníka, který se dostal až ke španělskému králi Ferdinandovi VI. Muž sice před smrtí stihl říct jen Ponce de León, ale předal Španělům i něco opravdu cenného. Lodní deník ze Santiago napovídal, že tento námořník byl součástí posádky Ponce de Leona, který se za pramenem kdysi vydal. Jeho dlouhý život také musel znamenat, že ve své misi byl dobyvatel úspěšný a pramen se proto rozhodli najít i Španělé. Kdy můžete vyrazit? S přílivem. Pozadu však nezůstala ani Británie. Když se král Jiří II. Dozvěděl, že se k prameni vydávají Španělé, tak se rozhodl najmout Hectora Barbosu, aby našel ostrov jako první. Hector se rozhodl do posádky naverbovat Jacka, ale ten nakonec stejně dobrovolně, jako měl pracovat pro krále, skončil u Černovouse na pomstě královny Anny. Začalo tak soupeření tří posádek, kdy každá chtěla co nejdřív získat všechny potřebné předměty a dostat se k prameni.
Černovousovi posádce se podařilo získat slzemořské pany poté, co zajali Sirénu. Jack pak úspěšně ukradl Španělům kalichy, Kartagény a posádce Černovou se už tak nebránilo nic v cestě k prameni. Jackovi se podařilo díky jeho předchozím zkušenostem najít vstup do jeskyně, protože uviděl kapku vody, která padala vzhůru. Díky této kapce se tak posádka mohla vydat do jeskyně, která byla označena symbolem, o kterém jsme se bavili na začátku videa. Cesta do jeskyně probíhala poměrně v poklidu až na moment, kdy Salaman ulomil stalaktit, čímž způsobil pád jiného, mnohem většího stalaktitu, který zabil jednoho z pirátů. Posádka ale pokračovala dál a zanedlouho narazila na konec jeskyně. Angelika začala Jacka podezírat z toho, že doopravdy neví, kde se pramen nachází. Jack se pokusil kalichy cinknout o sebe, ale poté, co se nic nestalo, odhalil, že přímo u pramene vlastně nikdy nebyl. Jack tak byl málem zastřelen, ale díky tomu si na kalichích všiml nápisu Aqua de Vide, po jehož pronesení se konečně začalo něco dít. Aqua de Vide. Po pronesení slov začala ze všech stran téct voda, která ale tekla nahoru a udělala na stropě jeskyně malinké jezírko. Jack se díky Skramovi dostal až k němu a když do něj šťournul mečem, tak ho voda vytáhla nahoru do záhadné mlhy. Ta skrývala samotný pramen mládí, který si ale nadlouho Jack sám neužil, protože se u něj během chvíle začaly objevovat ostatní. Černovou zastavil Jacka těsně předtím, než se stihl dotknout vody z pramene. Vás ale nikdo nezastaví, když se pokusíte kliknout na tlačítko odebírat, aby vám neuniklo žádné další video. Kapitán Pomsty chtěl okusit vodu jako první a důvodem celé cesty byla věžba, podle kterého měl zabít muž s jednou nohou, který se ale právě v ten moment vynořil z mlhy i s celou svou posádkou. Vás tímto beru neprodleně do vazby a prohlašuji vás za svého vězně. Angelice poměrně rychle došlo, že Barbosu přivedl Jack. Už bylo ale pozdě cokoliv řešit, protože Barbosa prohlásil Černovou se za svého zajatce a to bylo něco, co si obávaný pirátský kapitán rozhodně nenechal líbit. Propukl tak souboj dvou posádek, který se nepovedlo přerušit ani Jackovi. Během souboje zemřel Gillette, který se připletl mezi Hektora a Edwarda Týče a misionář Philip Swift byl osvobozen a sám běžel osvobodit Sirénu. U pramene pak mezi tím probíhal souboj o kalichy mezi Jackem, Angelikou a Skramem. Zároveň se ale vyostřil souboj kapitánů, ve kterém se Černovousovi podařilo srazit Barbosu a už byl připraven ho zabít. V tom ale k prameni zavítala poslední z posádek, které ho hledali. Ty kalichy. Por favor. Theodor Gruff se pokusil rychle zabrat pramen mládí ve jménu krále Jiřího II., ale byl zastřelen Španělem. Během chvíle se ukázalo, že poslední posádce na prameni vlastně nezáleží. Španěl vzal od Angeliky oba kalichy a rozdupl je, protože jen Bůh může dát věčný život. Proto také přikázal svým mužům, aby toto pohanské místo zničili. Námořníci začali plnit svůj úkol a Španěl mezi tím promluvil k Černovousovi a vyčetl mu, že zde hledá něco, co mu může dát jen Bůh. Pro pirátského kapitána bylo ale už pozdě, protože v ten moment ucítil seknutí na své ruce. Co je to za zradu? Barbosův meč byl otrávený žabým jedem, který působí rychle a tak Černovousovi nezbývalo už mnoho času. Při pokusu o záchranu svého otce se ale otrávila i Angelika a Jack tak začal hledat dva rozbité kalichy, aby ji zachránil. Padající sloup mezi tím zabil dva z Černovousových zombí důstojníků a po zničení pramene Španělé odešli, jelikož byla jejich mise dokončena. Jack stále hledal kalichy Kartagény a ty mu z vody podala Siréna. Upozornila ho, aby nevyplýtval její slzu a to Jack také splnil. Po pramení původně voda tekla nahoru a následně kapala zpět dolů, ale i tato část jeskyně byla zničena Španěly. Jack tak naplnil obě nádoby posledními kapkami vody z fontány, do jedné přidal slzu a pak chtěl dát Angelice pohár, který jí zajistí život. Teda přesněji uzdraví a převede na ní zbývající léta toho, kdo vypije druhý pohár. Černovous byl ale rychlejší, vypil pohár se slzou a Angelika i tak vědomě vypila pohár, který měl její léta převést na otce. Během chvíle se ale ukázalo, že Jack o obsahu poháru úplně pravdu nemluvil. Nepočkat. Možná, že to bylo trochu obráceně. Angelice se tak začaly zacelovat rány a voda okolo naštvaného Černovouse se začala točit dokola. Byl to poslední rituál, který se u rozbořeného pramene stal. Angelika byla uzdravená a voda z pirátského kapitána Černovou se zanechala jen hromádku kostí. Pramen tak byl nadobro zničen a zbyla po něm jenom řada pověstí, z nichž se většina točila okolo Juana Ponce de Leona a nesmrtelnosti. I Jack si ale ukryl kousíček tohoto pomyslného dortu, nebo si tedy alespoň myslel, že bude známý jako objevitel pramene mládí.
Na tento jeho čin si později vzpomněla i posádka umírajícího Racka, když jí Jack přikázal, aby mu zaplatili za to, že je jejich kapitán. Vypadá to, Jacku, že tě zkrátka opustilo štěstí. Naprostej vejmysl. Nehoráznej. Chtěli byste se sami vydat k prameni mládí anebo se z něj dokonce napít? Napište nám váš názor do komentáře a pokud se chcete dozvědět víc o tom, co bylo mezi Angelikou a Jackem, tak klikněte na video, které právě teď vidíte na obrazovce.